jednou, dnes po druhé z Manhattanu. Naším dalším hostem je Eliška Hašková-Kulič, na dálku tedy, zvláštní asistentka 5 amerických prezidentů. Dobrý večer. Dobrý večer vám i divákům. Paní Hašková-Kulič, vy se netajíte dlouhodobě sympatiemi k Donaldu Trumpovi, ostatně jsme o tom hovořili i spolu před časem přímo ve Washingtonu. Proč si myslíte, že by tady měl být znovu americkým prezidentem? Co je tím hlavním důvodem? Tak hlavní důvod je, že splnil, co slíbil. Víte, když jsem před 4 lety ho taky chtěla volit, tak řekl šéf americké komory, že je to volba mezi ďáblem a divokým modrým mořem. A já jsem s tímto souhlasila a hodila jsem se do toho divokého modrého moře. V tom nesklamal. On je prosto řeký, je do jisté míry egoistický, ale má tímto velikou odvahu prostě věci změnit. A je outsider, je zvenčí. Není to jeden z těch, který léta v byrokracii fungují. Takže má taky tu svobodu to udělat. A to je tak strašně důležité, proč není vázán na nikoho. Já si myslím, že prokázal, že je vůdce a prokázal, že umí vyjednávat. Myslím, že naše ekonomika americká teda byla na nejvyšším stupni, než přišla čínská COVID. Ale i teď dokázal to tak připravit, že je to na V-čku nahoru a že se to zase, ač ještě tady to setrvává ovšem, ale že jsme to víc poznali, víme, proti čemu jdeme, a uzavřel, zachránil mnoha životů, když uzavřel dveře Ameriky napřed do Číny a pak do Evropy. To všechno tím všem jako okázal, že to zdědil úplně prázdné zásoby na takovou pandemii, ale začal, protože je businessman, tak uměl si vybudovat sílu v biznesu, která pomohla vyrobit ty nejlepší dýchací stroje a tak dále, který teď vysíláme do světa lidem, teda národům, Do řeči, nadálku je to trošku komplikované, nicméně paní Hašková-Kulič, když žijete ve Spojených státech a když slyšíte kritiku, která se na jeho adresu snáší přesně za tu věc, kterou vy chválíte, to znamená za to, že nebyl dostatečně včasný, co se opatření týče, že podceňoval, bagatelizoval potenciál tohohle viru a tak dále, a kvůli tomu, že, říkají jeho kritici, zemřeli zbytečné počty lidí, nesouhlasíte s ním tedy? Máte úplně odlišný názor na tohle? Absolutně nesouhlasím a myslím si, že doopravdy udělal, co mohl, když jsme o tom nic nevěděli. Nikdo nic nevěděl. I jeho poradci, který teď jako mají ten smětnou paměť, ale i říkali, žádné masky nepotřebují se, toto nezachrání a tak dále. Jo? A teď se to všechno trošku změnilo, to myšlení na to. Nejlepší se mi líbila guvernérka státu South Dakota, která velká trumpistka, kde, jak víte, měl úžasný projev pan prezident, a kde řekla, já jsem řekla lidem, já vám důvěřuju. Dělejte, já vám dám rady, ale je to na vás. Ale společně to zvládneme. A zvládli to bez žádného lockdown, bez žádného vůbec státu její. Je to silná žena, která něco dovedla udělat a hlavně se spolehla. Když řeknete lidem, že se na ně spolehnete, tak budou chtít být spolehliví. A tak to je. Když se něco zakáže, tak budou řada lidí. Vy jste hovořila o ekonomice a já bych se vás zeptal, kromě ekonomiky a kromě toho, o čem hovoříte teď, co dokázal Donald Trump v Americe změnit zásadně k lepšímu? V čem jsou Spojené státy teď dál a v lepším stavu, než byly před 4 lety, kdy vládu nad nimi přijímal?
tak ovšem nízké daně vybudoval zeď, kterou nikdo mu řekl, že nikdy nevybuduje, ale je to zeď proti nelegálním lidem, který uprchlíkům, ale otevřel dveře těm, kteří jsou legální. A taky se stal velice blízkým známým prezidenta Mexiko, který s ním teď strašně spolupracuje, aby se zastavili to pašování drog do Ameriky. Víte, to jsou, já vím, že jsou lidi, kteří tohle to neocenují, ale já například oceňuji strašně moc to, co udělal pro to, aby se Bůh vrátil na scénu, na naší scénu, protože já si myslím, že ze všech těch prezidentů, pro který já jsem pracovala, ani jeden ze sedmi, pět v Bílém domě a dva ještě na ministerstvu zahraničních věcí, ani jeden nezbohatl v kanceláři prezidenta. A ani jeden, protože dal ten příklad, tak každý v jeho administraci se choval tak, jak si ta státní služba zaslouží. Choval se bezúnosně. A to já myslím, že je velice důležitý. A kdyby nic nebylo, tak pro tohle si vážím Trumpa. Protože si myslím, že pan Biden 47 let málo udělal ve státní správě, ale stal se multimilionářem. Jak se může člověk stát multimilionářem na státním platu? To já myslím, že by si Amerika teď měla uvědomit. Ale vraťme se ještě k Donaldu Trumpovi, jestli vás mohu poprosit. Vy zmiňujete, že to není člověk, který by zbohatnul během svého působení v Bílém domě. Nicméně, já jsem u toho přímo byl, když přijímal například čínského prezidenta, tak ho přijímal na svém pozemku v Mar-a-Lago na Floridě, ve svém resortu z federálních fondů, ale jdou peníze na to, aby byly zaplaceny hotely a další zařízení, které využívá Donald Trump pro hostění svých hostů a tak dále. Takže mě by zajímalo, jak vy se na tohle to dělat. Tohle je přesně ten střed zájmu, který vy kritizujete. Ne. On, Trump peníze ztratil a já myslím, že tohle to je dokonalé, jako se dá doložit, že peníze ztratil ve funkci prezidenta, že nezvětšil jeho bohatství, ale spíše ho snížil. Nelíbí se mi přístup, doopravdy vám řeknu, že tohle to vám můžu dát, to na to není čas teďkon, dát jeden příklad za druhým, kde je vidět, že prostě prezidenti vždycky viděli tlustou zeď mezi fundraising a penězmi a executive office of the president. A tohle to šlo dolů přes celou vládu. A všichni jsme tohleto chápali a tím byli vedeni, tím příkladem. Všechny dary, které byly dané ze zahraničí, šly do GSA, General Services Administration, a byly na aukci pro chudý. Jo? Víte, ten svět se hodně změnil v Americe od té doby, co jsem já ve vládě nebyla. Já myslím, že ten začátek byl za Clintonovi, který to považovali za velice samozřejmé, že se dá vydělat na všem. Ale to tak se nechoval žádný z těch prezidentů, který já jsem sloužila a znala. A to já myslím, že je jedna z věcí. A druhá věc je, že Amerika, já myslím, se pod minulým prezidentem strašně od Boha otočila. A my máme v naší ústavě, že jsme jeden národ pod Bohem. A že tady se praktikuje náboženské, že si může člověk, náboženská, no jak se to říká, freedom,
freedom of religion. Vy jste zmínila, paní Hašková Kulič, že svět se mění a s tím samozřejmě nelze než souhlasit a uvidíme, jakým způsobem se změní pro Spojené státy i pro zbytek světa od dnešní volební noci, kdy Amerika rozhoduje o svém dalším vůdci. Já vám děkuji mnohokrát za to, že jste byla hostem našeho speciálního vysílání tady z Manhattanu i v rámci ČT24. Děkuji. Děkuji mnohokrát, přeji vám hezký zbytek večera a hodně trpělivosti během volební noci, kterou přeju samozřejmě i našim divákům a můžu je